V rámci projektu Sami sobě vás vítám u nového videa, které vám ukáže, jakým způsobem si můžete lehce navrhnout fasádu vašeho domu. Při hledání na internetu jsem narazila na spoustu konfigurátorů, ale pouze jeden splnil mé očekávání, a to, abych si mohla fasádu zvizualizovat na našem konkrétním selfie home a ne na cizím domě. Tento konfigurátor nalezete na webových stránkách návrh-fasady.cz a dostanete se do něj klikem tady na tlačítko Navrhněte si fasádu vlastního domu, kdy jsme se už nás ten proklikem dostali do konfigurátoru a ten nám říká, že máme vybrat soubor. V tuto chvíli si vyberu soubor, který mám již nachystané na ploše, a je to fotografie našeho domu a je cíleně pořízená za krásného počasí, protože fasáda domu nebo dům jako celek vypadá úplně jinak za krásného počasí a jinak za sichravého škaredého. Tuto chvíli, co nás čeká jako první, je si rozmyslet, zda dům budete členit na vícero barev anebo jej ponecháte jako jednobarevný. V našem případě jsme měli za to, že dům necháme udělat ve dvou barvách, proto já si ty jednotlivé části domu, které mají mít rozdílné barvy, rozdělím na dvě části. Tento nástroj funguje tak, že jednotlivé věci, co tady budu dělat, se člení do vrstev a s těmi se pak dále pracuje. Takže já si tady tlačítkem na tuhle ikonku vytvořit novou plochu, vytvořím plochu fasády, dělám to jednoduše tak, že kliknu na levé tlačítko myši a vždycky tam, kde chci udělat bod a vydefinuju si tak oblast, která bude mít nějakou barvu. Tak. Nástroj nám ji tady pojmenoval jako obecná plocha 1, což pro přehlednost není úplně vhodné, proto si ji přejmenuju na fasáda levá. Mohla bych si ji pojmenovat jako levá část, ale protože já tam budu ještě používat dál označení, tak si to nechám jenom jako fasáda levá. V tuto chvíli vidíte, že mám vyznačenou celou plochu a já, kdybych si ji obarvila, tak se mi obarví i ty okna, což nechci. A já si tam potřebuju vyznačit, kde jsou okna, aby se výjmuly tady z téhle vrstvy. Což udělám zase pomocí této ikonky, vytvořit nový otvor v ploše. A opět stejným způsobem si vydefinuji, kde jsou okna. A ty se mi, když kliknu na druhé okno, tak se mi objeví tohle menu, kde mi říká, že jestli chci přidat otvor, anebo odsmazat celou plochu. Já samozřejmě chci přidat otvor, takže můžu dále pokračovat v definici této oblasti. V tuto chvíli už mám vydefinovanou oblast, která by dle mé představy měla mít stejnou barvu. Tuto chvíli se budu věnovat ještě pravé části domu. Zase si kliknu tady na vytvořit novou plochu a ze zkušenosti radši si tu plochu vydefinuji trošku dál, aby tam mezi těmi dvěmi plochami nezůstala mezera. Přidám si otvory. Tak, a už mám základní práci hotovou. S tím, že si to ještě přejmenuji jako fasáda pravá. V tuto
chvíli se už můžu začít věnovat samotnému nějakému plánování barvy té fasády. Mám tady několik možností. Mám tady omítky a kreativní omítky, což je volba, kterou změním, kterou použiji i v tomto případě. Já mám v plánu, aby tady ta část byla bílá, takže si zmáčknu vlastně tady tohle z ty čtverečky jako první jsou skupiny barev a teprve poté se vám objeví veškeré barvy, tady modré, tady zase zelené a podobně. Já chci bílou, dám si bílou a vidíte, že v tuto chvíli je ta bílá velmi průhledná. Proto já ji tady přidám sitost, aby to vypadalo reálněji. Nicméně takhle je to taková barva, jako kterou když vezmete čistý bílý papír, což taková omítka není, proto ji přidáme strukturu. Můžete tady vybírat jakoukoliv strukturu z nabídky. Pokud se vám nezdá, ta struktura jako, že by byla ideální, tak si můžete tady pohrát s těmito parametry a nějakým způsobem ji změnit. Já to dělat nebudu, protože já chci co nejhladší strukturu a proto použiji tady tuhle volbu kreativní omítky. V tuto chvíli mám fasádu v pravé části v podstatě hotovou a budu se věnovat levé části. Zde použiju odstín šedé, přidám strukturu a i sitost. Ale barva není to, co bych očekávala, takže tam dám nějakou jinou. A zde vidíte ještě táhlo na možnost volby průhlednosti, což úplně nechcete, chcete, aby to nebylo vidět ty cihly. Tak takhle máme jednoduchou vizualizaci vašeho domu hotovou. Nicméně máme tady ještě další nástroje, které nám mohou pomoci se dům zvizualizovat do mnohem lepších rozměrů. Většina domů má ještě sokl. My jej mít nebudeme, ale pro tady tyto účely ještě si ukážeme, jakým způsobem si ho tady můžeme zvizualizovat. Já to vezmu tak jako šikmě, podle terénu. Si ho tady vydefinujem, musím si ho vzít trošku vejš ještě, ať tam nevznikne škaredá mezera. Opět si tuhle vrstvu pojmenuji jako sokol. A sokol často bývá z marmolitu, který vlastně naleznete tady v menu mozaiky a můžete si vybrat marmolit dle vámi požadované barvy. Opět zde pomocí tlačítka nastavit můžete měnit nějaké ty parametry. Já do toho vrtat nebudu, protože tam marmolit nechávat nebudu a ukážu vám ještě jinou možnost a to je tady možnost kreativní šablony. Můžete si tady vybrat z různých kamenných či cihelných obkladů a já tam přidám tady třeba tady ten kamenný obklad. Zde vidíte, že to tady v takové podobě není úplně reálný, proto budu muset začít upravovat tohle z toho menu nějakým způsobem, jak si myslím, že by to mohlo být ideální. Dejme tomu, že by to mohlo vypadat nějak takhle, ale ještě mi tam chybí barva z páry. Přidám tímto způsobem
barva omítky, to znamená těch kamínků, ty si můžu dobarvit, jak budu chtít. A můžete si s tím velmi dlouho hrát, jakým. Vrátím ještě tady. Dejme tomu. A tady měníme nějaký úhel. Já to nechám na té nule. To nechám takto zhruba. Je to jenom pouze vizualizace, kdy si s tím můžete pohrát víc. V tuto chvíli by se dalo říct, že máme dům hotový, ale je tady ještě jedna vychytávka, kterou můžete použít, a to zvizualizovat si šambrány kolem oken a dveří. K tomu použijeme tady tlačítko šambrána kolem okna a ta nám vlastně nápověda říká, že máme začínat v levém spodním rohu okna, takže to tak uděláme a začneme si vyznačovat okýnko. Tova, zase si to šambrána, okno ji přejmenujeme. Rovnou si tady vložíme i nějakou barvičku. Já pro tento účel použiji ještě předposlední nabídku, které jsou dekory dřeva. A použiju tady například dekor dubu na tu šambránu. Přidám jí sitost a vidíte, že už tady mám šambránu vytvořenou. Pro francouzská okna vytvořím šambrány kolem dveří. Přidám dekory, sitosti. Musíme zapomenout přejmenovat. Je to šambrána. Tohle byla šambrána. Západ. A poslední šambrána. S porta. Tuto chvíli už si myslím, že vizualizace domu je kompletní, ale určitě, když si s tím takhle budete hrát, tak se nerozhodnete hned o tom, že takhle bude dům vypadat. To znamená, že potřebujete si vlastně ten svůj projekt uložit. To bohužel nejde udělat jednoduchým způsobem, že byste si tuhle fotografii uložili, protože když zmáčknete pravé tlačítko myši, uložit obrázek jako, dáte uložit jako RD2 třeba, uložit, tak stažený obrázek je vlastně čistý, což si tímto vlastně ten majitel konfigurátoru hlídá své know-how a nutí vás k tomu, abyste si projekt uložili vlastně u něj. To znamená, že si tady kliknete na ikonku uložení projektu a vyskočí vám tohleto menu. Nicméně programátor tady udělal menší chybičku nebo
skulinku pro uživatele a není tady vydefinováno, že tady musíte zadat pravdivé údaje, takže já si ten název projektu dám například RD, okres si dám A, lokalitu si dám B, datum fotografie 1, jméno příjmení C, telefon 1 a e-mail. E-mail buď můžete zadat, nebo nemusíte, je to na vás. A já vám jenom vysvětlím, proč později. V tuto chvíli já ten e-mail tam zadám, zadám si tam e-mail, který používám jenom vyloženě na tyto účely a pro účely vlastně nějakých reklamních sdělení a podobně. Jediné, co musíte, je tady souhlasit se zpracováním osobních údajů, což se určitě znamená, že po vás chtějí souhlas se zasíláním reklamních sdělení. Když značíte tlačítko uložit, tak se vám zobrazí nejdůležitější část a to je tady tenhle odkaz. Pomocí tohoto odkazu se po dobu 3 měsíců k tomuto vašemu projektu dostanete vždycky. Takže pokud si uložíte tento odkaz, nemusíte tam zadávat žádnou e-mailovou adresu a vystačíte si pouze s odkazem. Aby jsme si to vyzkoušeli, tak já si tady otevřu nový prohlížeč. Já vložím tu adresu a vidíte, že tady mám ten svůj projekt uložený. Ale já se vrátím zpátky, dám hotovo. Ještě vám ukážu, jak vypadá vlastně ten e-mail, který mi přišel z konfigurátoru. Ten mám přímo tady. A jediné, co je tady v něm důležité, je to, že vám vlastně tu adresu, na které najdete projekt, posílá. Takže ji nemáte šanci ztratit, máte ji vlastně v e-mailu. Je to tedy jen na vás, jakým způsobem k tomu přistoupíte. Co se týče toho, je tady takové menší omezení, že nejde tady nějakým způsobem si ukládat více do projektu, pokud si nezaložíte celý nový. Ale naštěstí tady můžete kopírovat vlastně ty jednotlivé vrstvy. Proto já si teďka skopíruji fasádu levou část. Jsem to udělala tady klikem na tohle tlačítko. A protože určitě nebudete vybírat fasádu jenom tady z jedné barvy, z jedné kombinace, ale z vícero. Já si například řeknu, že chci ještě zkusit, jak by dům vypadal v hnědé barvě. Přidám si tam hnědou a přejmenuji si tuto vrstvu na levá hnědá. Proto jsem si tam nechávala vlastně prostor. Tak. V tuto chvíli vidíte, že vlastně tady ta vrstva nám překryla ty šambrány, které jsme tam měli. To můžeme změnit a tím, že si tu vrstvu chytneme levým tlačítkem myši a přesuneme ji vlastně k fasádě. A vidíme, že zase šambrány jsou viditelné. Pokud se chcete na dům podívat bez šambrán, můžete si tady zneviditelnit pomocí zakliknutí tady toho tlačítka oka. To znamená, že i vlastně hnědou fasádu si můžete zneviditelnit a dostanete se zpátky k té své původní. Tohle je vlastně jediný takový oficiální způsob, jak se dívat na dům v různých barvách. Nicméně já jsem používala tlačítko print screen a snímala jsem si obrazovku, kterou jsem si pak ukládala a tyto uložené fotografie sloužily k výběru vlastně výsledné fasády domu. Co se týče ještě vlastně výběru barev, které si tady vybíráte z této palety, tak samozřejmě to jsou barvy ze vzorníku společnosti, která tento konfigurátor vlastní, ale my taky nemáme
fasádu zhotovenou od tohoto výrobce nebo z materiálu tohoto výrobce, takže jsme to pak dělali tím způsobem, že jsme hledali nejpodobnější barvu z palety našeho výrobce. Takže není to ničím omezené, že byste si pak museli fasádu vybrat odtud, můžete si vybrat úplně stejnou barvu z jiné palety. Jenom vám to přidělá zase trošku práce. Tuto chvíli vám ještě můžu ještě tady ukázat další nástroje, které tady máme k dispozici. A to si ukážeme na vlastně tak, že si zneviditelníme všechny vrstvy, protože se mi to nejlépe vyobrazuje tady vlastně na tom polystyrenu nad oknem. A to je tady kouzelná lhůlka. Kdy tady vidím, myslím mi na tomhle menu, že mám toleranci 10%. To znamená, že ona mi sejme barevně takovou oblast, která bude v rozmezí 10% od barvy, na kterou jsem klikla. Když si to ukážeme tady klikem na ten polystyren, tak vidíte, že se mi vyobraz jako označila velmi taková neforemná část toho polystyrenu. Takže pokud chci, aby se mi označila větší celá část polystyrenu, musím přidat toleranci. Tohle 90% už vidíte, že už je velmi mnoho, takže se musím vrátit tady tlačítkem zpátky a toleranci zase snížit. Jsem snížila na 70 a už vidíme, že tohle je ideální, mám označený polystyren tak, jak potřebuji. Tohle je pro označovat, jako tu kouzelnou hůlku můžete použít místo vlastně definice těch ploch pomocí těchto křivek. Nicméně to úplně nedoporučuji, už sami jste viděli z jakého důvodu, že tam si dlouho budete hrát s tolerancí a možná ani nedocílíte toho, abyste označili to, co potřebujete, protože například tady takovéhle věci vám budou spojovat nesmyslné části obrázku, které nebudete chtít. Dalším způsobem, jak si můžete definovat oblasti, je tady štětec, kdy tady si definujete jeho velikost. Já si vezmu velikost spíše menší a můžu tady zkusit si vydefinovat oblast například tady této části fasády. Není to, vidíte, že to, i když jako já se moc nesnažím, já na to nemám takovou trpělivost, takže by to šlo určitě udělat líp, ale ta vydefinovaná oblast určitě nebude tak kvalitní jako definice pomocí těch křivek, proto ji taky opět nedoporučuji. V případě, že byste si takhle jako uklikli s tím, že vám jste už měli všechno označené a pak jste si udělali označení plochy i jiné, tak můžete použít gumu a ty plochy, které nechcete vymazat. Takhle. Jo, jde to tady tímhle způsobem vytvořit. Ale je to čistě na vás, co použijete. Například ten nástroj guma mi přijde dobrý v případě, když chcete na fasádě, máte na fasádě nějaké prvky, tam, které tam chcete zachovat. Můžou to být například svody. My tady vidíte, že žádný svod nemáme, ty máme všechny z druhé strany domu. Takže já bych chtěla vidět tu fasádu i s tím svodem, tak bych si mohla vlastně ten svod tam udělat tu plochu. Si vlastně tím štětcem si ji tam vydefinovat, nebo zase já bych asi spíš použila, nebo můžete tu kouzelnou hůlku na to použít. Je to čistě na vás. Když to zkusíme třeba tady na ten komín, co to udělá, tak to úplně není ideální. No a teď to zase zobrazuje, jako označuje velmi malé části. Takže
Pro mě, za mě jsou nejlepší, je nejlepší definovat si plochy pomocí těchto křivek. Protože jsem si tady udělala nesmyslné plochy, které jsou mi na nic, tak já si je vlastně můžu i tady tím způsobem vymazat. A zase si zviditelnit fasádu domu s tím, že tady nemám ještě zviditelné šambrány. Tak. Ještě vidíte, že tady je možnost volby tady téhle ikonky, ale to je pro spíš bytové a panelové domy pro ulehčení práce. Pro normální klasické rodinné domky to nemá žádné opodstatnění. Pokud si budete chtít dům nebo ten projekt vytisknout, můžete tady si zvolit volbu tisku a zde vám takhle takovým způsobem vyjede docela jako velmi sympaticky fasáda použitá a s tím, co vlastně tam všechno je použité na to, abyste o tom měli přehled. Opět to mají ošetřené tak, že ani tady tahle PDF-ko nejde vlastně uložit a je nutné si jej vytisknout. Tak zrušíme. A tohle je ode mě pro dnešek asi všechno. Doufám, že jsem vám řekla všechno a budu se těšit u nějakého dalšího videa.